Ako je to so spôsobom financovania? Vieš na toto odpovedať? No v podstatě obecně u developerských projektů ve Španělsku, pokud přiletíte a vybereme byt, tak se platí jenom nějaká minimální rezervační záloha, to je třeba 6 až 12 tisíc euro. A to je proto, aby developer stáhnul ten byt z nabídky a nenabízel ho nikomu jinému, protože ta poptávka je tady obrovská a já někdy říkám, že se to prodává jak housky na krámě. A tím pádem v tu chvíli je ten byt stažený z nabídky, nenabízí se nikomu jinému a připravují se podklady na podpis rezervační a potažmo kupní smlouvy, která je hotová přibližně do měsíce 2-3 od rezervace bytu a znamená většinou platbu 30% z ceny bytu, včetně DPH, minus právě ta rezervační záloha. A pak dlouho nic, až s dokončením bytu se hradí 70% a to už jde potom před advokáty ve chvíli, kdy byt je hotový. Vy se v něm projdete, podíváte se, že existuje, že je vybaven tak, jak jsme si odsouhlasili a doplácíte tu velkou platbu až na konci. Super, tak ja mu toto napíšem.